Dobrý den, dámy a pánové. Dneska si pro mě Dinka to připravil FNAF mapu, takže jdem se na ní podívat, jdem si ji užít, jdeme na to, čau. Veme si ten armor, já tě teleportonu do toho. Mňu. Máš ho? Počkám, a můžeš si zavřít ty dveře? Jo, počkej, já jsem zapomněl žinout a ani na stage není ležel. 3, 2, 1, teď. Já vidím na lokato baru. Vidět mě můžeš. Tam ti radu nezavírej, jo? No do prdele. Ty vole. Pomoc. Otoč se na chvilku na zeď. Já jdu. Jsem ty svinula. Hele, debilní Steve. A Helma. Helma. Ej, pošleš mi potom, prosím tě, to video? Jo, prosím tě, roleplayu. Dělej FNAF. Dělej. No, mě to teďka crashlo. Já nevím, já jsem zapl OBS a najednou se mi to začalo sekat. Tak chci čekovat víc tu stranu. Ne, nehituj mě. Protože jako ty bys si se polemal rukou o mě. Pojde? A ty se mi strašně laguješ. To mě za chvilku zmizíš. Kamo, podle mě už jsi na druhé straně, ale já tě nevidím. No, já jsem se zastavil. Aha, jsi se zastavil. Já myslím, že se mi to laguje. Kamo, já chci ten spectator. Jako ty to... Teda co? Já vím, že jsi tady někde blízko, je? Hey bro, watch your jet. Watch your jet, bro. Watch your jet! Teda co? Womp womp. Potopi. To můžeš dělat? No. Tam nechodí vodní. Vychynu ti tu příkladečku. Ante. Womp womp. Já vím. Jak jsi se sem dostal?
Dej mi ten šíp. Dej mi ten šíp. Ne! Zažil si ho třeba. Pojď sem, já ti dám stykem. To mě nepohlí. To mě nezraní. Sorry. Počkat. Jo, to můžeš vzít, to je klíč. Ale jak když tě zabiju, tak o všechno, tak o to přijdeš. Teď můžeš jít do té hlavní místnosti. Že piče. Hlavní místnost, taky. Ale ty na mě furt chodíš. Jak se to mám dostat? Já nevím ani, kde je hlavní místnost. No, ale... Je Ono portnu, teď já ti ne... to je zbytečné. Ne, ty můžeš jít jenom do hlavní místnosti. Ale než půjdeš, počkej, jo, už je tu si. Počkej chvilku. Ty, kámo, ty po mně půjdeš, já to vím. Ten animatronik se vůbec nehýbe. Počkej, já můžu otevírat dveře. Já sama se musel dostat to. Bonnie, jo, nádhera. Za mnou je došalová čestka, proč si proto nejde? Pan. Ono Freddy je takový tichý, ono moc se neútočí. Neútočí. Ahoj Freddy, můžu si dělat obej? More, nedělej. Pojď moc. Měl jsi někdy zabitýho robota se stykem? Ne, ale viděl jsi člověka se stykem? Já zabiju robota. Počkej chvilku. Že ty nemůžeš zabít robota? Já vím. Ještě tomu s týčkou? A můžu ho hitnout. Animatronici, dělej. Ty armory si neberu, jo? Je ti to zbytečné celkem. Pojď sem, ty svý. Myslíte, že to je asi neumíš číst. To je Bonnieho kytara, ty si tam. Je s mlátím kytarou, ne? Jako. A nech mě být. Teďkon si dávám cupcake. Vypadni. Chceš cupcake? Chceš cupcake? Jenom ti chci něco říct, že... Počkej. Asi tu dýni musím sundat. A co stalo? Co děláš? Co provádíš? Co je Já jsem tě Freddyho? varoval. Co? S čím? Já Ty jsem jak- tě varoval. Jsi nevaroval, ty jsi mě, no. Říkal, že ti dojde elektřina. More, ty z ničeho páky. No. A teď na tebe půjde člověk, který rád na někoho jde, když dojde elektřina. Jsi někdo. Tvůj kamarád hnědobluda. Piče. Čert, nemůžu dát. Jako, Ten, ty pořád můžeš utíct, někde, kde je otevřeno a schovat se například za českama. tam, Je zamčený.
Mlátím. Můžu ti něco říct? Nemáš helmu? Hej. Počkej, tam nemůžu. Ale ty mě stejně hitovat a nemůžeš. Jsem schovaný, ti říkám. Víš o tom, že toto funguje jenom v dvojce? Si nasadíš masku? Vela, čo to? Já jsem ti říkal nic? Kámo, sorry. Ale jak mám utíct, když po mně jde, vole, Freddy, já nemám elektřinu. Jsem tě bál v tom, že je riskantní zavírat všechny dveře. Já jsem ti říkal, že v FNAFu ti dojde elektřina tímto. Jo, no super, teď mě... Chceš nový pokus? Když jsi prohrál, tak si prohrál. Když jsi prohrál, tak si prohrál. To není fér. Je to fér, protože podvádí. Nepodvádí. Nechme. Dej mi ty kelíče všechny. Dělej. Pojď. Nedělej. Počkej, stůj. Teďka mimo event. Stůj. Chceš udělat nějaký event společně? Jak jako? Že ten event uděláme jako, že to budeme pořádat my dva. Toto není přímo na to, že by jsem dělal eventy jako jenom já, ale třeba, že i někoho pozvu a půjde taky event udělat. Hej, prosím tě, můžeš mi na chvilku dát kreativ? Jo, jdeš teda ten event se mnou? Ne, ale já jenom chci něco udělat. Prosím. Mně napadalo, že bychom udělali spolu dvojku, protože tam je o hodně víc animatroniků. Aby se měl, To nápad. aby měl kdo dělat ještě nějaké animatroniky, že někdo by dělal polovinu a další taky. Ok. Jenom můžeš mi dát ten kreativ, já potřebuji, jakoby. Chvilku. Opravnění. Karlík z 555. Jo, Karlík z 5. Velký kov. Takže Tady hráči. jenom potřebuji jakože kreativ jako Minecraftu. Já ti dám operátora. Takže pomohl by si mi plus? Jo, pomohl. Jenom když mi dáš mapu. Ono, bez toho, aby si udělal nějaký dobrý výkon, tak musíš být mnou vybraný, aby si mohl dělat nějakou roli a to já budu většinou vybírat ty, kteří mi pomůžou s mapou. Ok, tak chceš tam nějaký lidi z mýho kanálu? Jako z serveru? No, z serveru i YouTube. Tak jako můžem. Ale teď je asi se vrhneme to a v průběhu toho by to. Hej, pojďte se podívat ven, jak vypadá ta střecha zvenku. Můžu teda kreativ permise? Máš operátora. Nemám. Máš admin. Počkat, já jsem tam asi nedal, co všechno můžeš dělat. Počkej, pokus číslo 2. Ne, to je na Aternasu. To musíš. Já vím. Tak jmenuji se Král Adam 27 na Minecraft.
Pojď dovnitř. Ale jinak, když jdem si to? Věř procesu. Věř tomu. Takže, počkej, já přijdu, jo. Takže... Počkej. Hodnocení. Jo, děkuji moc, že jsi to pro mě takhle hezky připravil. Takže... hej, není to perfektní, takže... Upřímně rozhodnutí. 6? 7? Takhle. 8? 7? 1, 2, 7. Ty dvě jsou za... Ale já počítám ty pela 7. A můj face je jenom 6. Odběr.